Přátelské utkání ženského hokeje rozsvítilo od Nykralu pledovou plochu. Kladenské hráčky v modrém a Američanky Viroka Blackhawks v bílém dokázali kralupskému publiku, že hokej není výhradně mužským sportem. Úvodní buly vhazoval americký velvyslanec v České republice, pan Stephen King. It's very, very good. In fact, unfortunately, I think at the both the amateur and professional level, you beat the United States more than we beat you. Pan King občas zajde na hokej i v České republice. I was at Sparta in Prague. Marcela Pavelcová, současná hráčka Kladna, údajně přivedla k hokeji svého bratra, gólmana Ondřeje Pavelce. Je to pravda, no, jako se ségra hraje hokej už hrozně dlouho a vlastně tam mě přivedla na stadion a já už jsem u toho zůstal potom. Pozvání na zápas Adny Kralup přijal i olympionik Libor Procházka. Co mu říká kralupský hokej? Mně se vybaví doby, když jsem ještě byl aktivní hráč, že jsem kluci jezdili do nižší soutěže se rozehrát a my jsme tady občas odehráli taky nějaká přátelská utkání, ale je fakt, že hodně dlouho jsem tady nebyl. Tak my jsme sem jezdili jako mládežnický tým, my jsme sem jezdili hrát zápasy, takže já jsem tady byl celkem pravidelně a dokud na to není daleko, takže já si pamatuju, i na první ligu jsem se byl koukat tady. Kralupská hráčka Michaela Jančová hraje za HC 2001 Kladno již 10. rokem. Já jsem hrozně ráda, že jsem asi po x letech, já nevím po kolik, asi zase můžu zahrát v Kralupech. Přišla se podívat rodina, babička s dědou, mě neviděli spoustu let hrát, kamarádi přišli. Já jsem se těšila na ten zápas. Myšlenka na tuto přátelskou akci se zrodila i díky hokejistce Máje Barendret. Jedna hráčka Kladna hraje v současné době ve Spojených státech a její otec, který zároveň koučuje i ten tým, tak se rozhodl před rokem, že uspořádá hokejové utkání mezi americkým národním týmem a mezi českým a dohodli se, že to udělají v Kralupech, takže vlastně ta akce se plánuje více než rok. Zápas vyhráli hráčky z Kladna celkem suverénně 10-2.